Ale tam ne. Ty nevíš, kdy dáš. Víš co? Běž, prosím. Tady. A pořád. Tady. No se ještě nedošla. Tady to je. Veliký ale tamhle, ty vole. Přineste. Kome, Adame, to mi přinesl. Já jsem stíral schody. Bo já jsem stíral celý schody, vole. Celý. Ne, já jsem máčel hadr, vole. Hele, baka, unis to židlí, ne? To ne za mě dělat, já jsem si to chtěl říct. Tam je ještě bombonek nějaký. No můžeš. Asi. Dominika, tady může být uklizečka. Moje boty! A tady paní Lisička ještě nestírala. Tady feature. To ať mi nepovídá. Jo, tak to ještě. A tak mohla by to tady přetřít. Tak paní uklizečka. Ale nevidí, jak se třeba 10 let starý trák. Tvoje archivovaný, že? Už někde tam to je, to už je všude. Ještě ten, jo. No má celý jedno patro. To bude tak 5000. 5000. Čistý možná. Korbej se zná.